Jedna z největších záhad předchozích kapitol Deltarune byla, kdo je to ten rytíř, o kterém Darkneri tolik mluví. Ten, kdo po městě otevírá temné fontány. Objevily se desítky teorií. Je to Chris? Viděli jsme totiž otevřít fontánu na konci druhé kapitoly. Nebo je rytířů několik? Víme, že fontánu je schopný vytvořit téměř kdokoliv a každý proto mohl mít svůj důvod. Nebo je to úplně jiná postava, kterou jsme zatím ještě neviděli. Co někdo určitě nečekal je, že se rytíř objeví hned na konci třetí kapitoly. Nejenže je to totální aura farmer, navíc se mu podařilo naší bandu pořádně humblnout. Jenže i přesto, že se ukázal, stále nemáme tušení, kdo to doopravdy je. Naštěstí ve hře se skrývají drobné náznaky a detaily, které když dáme dohromady, možná nám odhalí pravou identitu bouřlivého rytíře. Pojďme si prvně povědět, co vše zatím o rytíři víme. Na první pohled nejde úplně určit, co je vlastně zač. Je pokrytý temnotou, má dlouhé ostré končetiny a vyčnívající ramena. Skoro jako by měl brnění. A jeden zajímavý detail, zdá se, že má díry v rukou. To je velmi zajímavé. Jedním z klíčových detailů jsou jeho vysoké parohy. Když ho poprvé uvidíme, zařve, otevřou se mu žebra a jeho hlava na chvíli připomíná jelení lebku. Také můžeme vidět jeho obrovskou sílu, nejen v boji, ale i poté, co unikne, unese Undyne a uteče do bunkru na konci města. To, že je vůbec schopný přejít z Darkworldu do Lightworldu, naznačuje, že se musí jednat o Lightnera. Navíc, on je ve skutečnosti ten důvod, proč se začaly objevovat temné fontány. A většina Darknuru o tom ví. Nejsou jediní. Chris dobře ví, o koho jde. A snaží se nám za každou cenu zabránit zjistit pravdu. Ve vile, kde Noel bydlí, když opustíme tělo Chrise, můžeme se skrz ventilaci dostat do kuchyně, kde narazíme na tuto scénu. Chris se zde baví přes telefon s nějakou záhadnou osobou. Říká, že se Suzy nesmí dozvědět kód. Říká, že se chystá obětovat policii a že dnes v kostele se něco chystá. Mluví velmi zvláštně po krátkých větách a z největší pravděpodobností se jedná o rytíře. Jenže proč je toho Chris součástí? A to není jediný případ. Potom, co opustíme temný svět v kostele a pokusíme se interagovat s těmito dveřmi, dostaneme tento text. Jsou to dveře. Dovnitř by se vlezla vysoká osoba. Otočil si klikou. Nic víc si neudělal. Rytíř se nejspíš schovává uvnitř. A Chris to dobře ví. Opět se nám snaží zabránit zjistit pravdu. Dokonce podobný text se vyskytoval v druhé kapitole. V knihovně jsme dostali stejný text u těchto dveří, což znamená, že ten temný svět skutečně vytvořil rytíř, mezi tím, co Noel a Bradley byli v učebně. Jiná další zajímavost může nastat v temném světě po tom, co se Ralsei snaží odvrátit naši pozornost, aby mohl odejít. Chce, abychom se podívali, co Suzy dělá. A když ho odmítneme, místo toho máme možnost se podívat na rytíře. Zavřel si své oči. V mysli se ti začal rysovat obraz rytíře. Obraz se mění, přilba se pomalu začíná zvedat. Najednou ze všech sil se snažil představit Jokingtona. Jokington je v jeho hnízdě a fotbalové míče jsou jeho vejce. Ten se objeví a naštve se, protože jeden z míčů je... Uvědomil si, že prostě můžeš otevřít oči. Opět, chtějí odvrátit pozornost na něco jiného, abychom nemohli zjistit jeho skutečnou identitu. Ale zjistili jsme něco jiného. Rytíř nosí helmu, což znamená, že se pod ní někdo skutečně schovává. Dobře, kdo to teda je? No, při pohledu na důkazy to vlastně není až tak těžké určit. Co tedy víme? Rytíř se pohybuje v Lightworldu. To znamená, že Lightener a pravděpodobně někdo z našeho městečka. Spolupracuje s Chrisem. Chris ho tedy musí znát a nechce, abychom ho odhalili. A hlavně má parohy. V městečku má parohy pouze jedna rodina. Holidays. Noel, Tess, Rudy a Carol. Takže, kdo z nich dává největší smysl? Hned ze začátku můžeme vyloučit Noel a Rudyho. Ne, že bychom měli přímý důkaz proti nim, ale upřímně oproti ostatním dvou kandidátům toho prostě moc nesedí. Ale mohly by to být zajímavé teorie sami o sobě. Prozatím tedy zůstávají dvě možnosti. Des, ztracená starší sestra Noel, nebo Carol, jejich matka. Pojďme se prvně tedy podívat na Des. Nikdy jsme ji neviděli, ale napříč hrou slyšíme mnoho detailů o jejím charakteru. Byla dobrou kamarádkou Azriela a společně trávili čas s Noel a Chrisem. Seznámila Noel s hororovými filmy, bránila ji před Chrisem a dost působila jako ochranná starší sestra. Noel dokonce popisuje zážitek, kdy se všichni společně ztratili v lese za hřbitovem, kde jí Des musela utěšovat, protože byla vyděšená. Jenže pak, jednoho dne, Des zmizela.
Detaily sice nevíme, ale je dost možné, že se to stalo, když byl Asgore ve službě jako vedoucí policie. Ať se stalo cokoliv, vedlo to k jeho propuštění a k rozvodu s Toriel. Což by také vysvětlovalo jeho velmi zvláštní chování, jako by byl posedlý hledáním pravdy a snažil se to všechno napravit. V kapitole 4 máme poprvé možnost prozkoumat pokoj Des, kde se můžeme dozvědět více o její osobnosti. Například, že milovala horory, což pasuje s tím, co nám Noel říkala. Byla sportovně nadaná, plná energie a možná tak trochu byla i stoner. Dále víme, že velmi ráda poslouchala hudební kanály u Dreamoru doma, které byly chráněny rodičovským zámkem. A tenhle hudební zájem se projevil tím, že sama hrála na vše možné nástroje. Ale především na tuto oranžovou kytaru. Tahle kytara je dokonce klíč k odhalení pravdy, protože v sobě skrývá kód. Kód k bunkru, kam se rytíř stáhnul, když unesl Undyne. Sice se nám ho nepodařilo úplně přečíst celý, ale dokážeme ho sami odvodit. 1, 2, 2, 5. Je to ten stejný kód, pod kterým byl rodičovský zámek na její oblíbený kanál. A co víc, ten kód není náhodný. Je to datum. 12.25. Prosinec 25. Neboli December Holiday. Ten samý datum, který jsme mohli vidět v temném světě v pokoji Noel, nebo jako čas, na kterém jsou zaseknuty její hodinky. Už jen tímhle jde poznat, jak je Des důležitá v příběhu. Upřímně, pokud by se ukázalo, že ve skutečnosti Night, byl by to úžasný paralel k Azrielově příběhu v Undertale. Navíc je naznačeno, že Azriel a Des byli velmi blízcí. Páni, oba Doomed by the Narrative, skutečně můj oblíbený OTP. Dobře, ale stále nemáme nic na 100% potvrzené. Jenže je tu pár drobností. Když rytíř poprvé vytáhne svou zbraň, aspoň na chvíli její tvar připomíná baseballovou pálku. Nejenže Des má v pokoji hodně baseballových míčků. Noel nám i přímo i řekla, že Des jednou Chrisse musela mlátit po hlavě plastovou baseballkou. Navíc tu zbraň drží v levé ruce, což znamená, že je levák. A u Des v pokoji můžeme vidět, že u počítače má myš na levé straně. Aby toho nebylo málo, pojďme se podívat na film Nighta. Sám o sobě nic nepřipomíná, ale když ho pustíme pospátku, lehce připomíná Lost Girl leitmotiv, který je asociovaný s Des. Předtím, než si ale řekneme něco víc, pojďme se podívat na druhou variantu. Někteří totiž věří, že rytíř je ve skutečnosti Carol. A to hlavně proto, že ji vidíme přímo spolupracovat s Chrisem. Když Suzy vytáhne kytaru a začne na ní hrát Noel v obyváku, Chris o tom informuje někoho na telefonu. A krátce poté přijde Carol překazit party. Sebere kytaru a všechny vyhodí z domu. Před odchodem nám ještě řekne, že my jsme vždycky vítáni. Těžko říct, ale si tím myslí Chrise nebo nás. Každopádně je jasné, že Carol o celé situaci ví. Nechce, abychom se dozvěděli kód, což znamená, že stejně jako Chris brání identitu rytíře. Takže má očividně přístup k bunkru a navíc jsme mohli od Alfy slyšet, že jí policie tak trochu překáží. A možná proto se potřebovala zbavit Undyne. Nicméně je Carol opravdu tím hlasem z telefonu? Spíš ne. Pokud hru dohrajeme klasickým způsobem, záhadný hlas se nám znovu ozve a připomíná nám, že jsme jim něco slíbili. Pokud ale hru dohrajeme přes Weirdroot, tato poslední cutscéna se změní. Tentokrát nám volá Carol osobně, aby nás informovala o tom, že se Noel těší, až nás zítra uvidí. Text i tón se výrazně liší, takže by nedávalo moc smysl, kdyby to byla jedna ta samá osoba. Ale pak je tu pár dalších zajímavých věcí. Když rytíř v boji používá svou zbraň, už nepřipomíná baseballku, ale je ostřejší, delší, skoro jako katana. A u Noel se dozvíme, že Carol vlastní katanu. Nejen, že má jednu v kuchyni, ale dokonce druhou vedle postele. V jejím pokoji dokonce můžeme slyšet Asgora, jak obdivuje kus černého střepu. Ten samý střep, který získáme, pokud se nám zázrakem podaří porazit rytíře na konci 3. kapitoly. Ten střep, který vypadne z jeho zbraně. Na druhou stranu, tato cutscéna hraje bez ohledu na to, jestli jsme ho porazili nebo ne. A nikde není zmíněno, že by její katana byla poškozená. Navíc, když opustíme její dům, Carol zůstává, aby si mohla promluvit s Noel v kuchyni. My tak vyrazíme do kostela, kde byl otevřen další temný svět. A když tam dorazíme, rytíř už na nás čeká. Těžko říct, jestli by se Carol stihla tak rychle přesunout. Osobně si myslím, podle toho, co už víme, Des více pasuje na Nighta. Sedí to víc její rebelskou povahou a také její roli v příběhu. Jenže potom... Proč? Proč se z Des stal rytíř a proč se snaží přivést hřemění? To je něco, co je velmi těžké určit. Ale je tu možnost, že Des ve skutečnosti zemřela. To by vysvětlovalo, proč by rytíř připomínal jelení kostru. A nejspíš její smrt má něco společného s tímto bunkrem. A důvod, proč se může přemysťovat mezi světy, je, že stejně jako Ralsei je nyní bytost stvořena z čisté temnoty. Ať už byl její osud jakýkoliv. Víme, že jí Chris něco slíbil. A společně s Carol se jí snaží přivést zpět za jakoukoliv cenu. A nejspíš to souvisí s hřeměním a vyplnění proroctví. Prozatím si ale na odpovědi budeme muset ještě počkat. A třeba už příští rok se nám to více objasní. Nebo spíš obdržíme ještě více otázek.
Do té doby máme ale stále se o čem bavit, takže pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like a odběr.